Ahoj lidi. Jednotky plochy už jsou trochu obtížnější než jednotky délky. Krom základního metru čtverečního a jeho násobku se zde totiž objevuje i ar a hektar, nové jednotky plochy. Jak s nimi pracovat, si ukážeme ve videu. Jdeme na to. Na začátku se odpíchneme od tady tohoto čtverce. Dejme tomu, že tenhle ten čtverec má strany o délce 1 metr. A na tomhle základu si definujeme 1 metr čtvereční. 1 metr čtvereční bude velikost plochy, která je čtvercová, a ten čtverec má prostě stranu 1 metr. Když už tady máme určenou základní jednotku plochy, tak se dostaneme k tomu, jak se vlastně počítá velikost plochy třeba čtverce nebo i obdélníku. Vždycky ten obsah počítám jako strana krát strana. Jo? 4 krát 2. Je to proto, že vlastně já, když tady rozdělím ten obdélník, nebo respektive ty jeho hrany po metru, tak vidím, že tady dostanu 8 radoby stejných čtverců, což se úplně nepovedlo, ale každý z nich má stranu metr a druhou taky metr. Jo? A přesně toto je tady ten náš 1 metr čtvereční. A vidím, že tady těch čtverců o straně metr na metr je 8 a tím pádem vidím, že plocha toho obdélníka je 8 metrů čtverečních. OK, a teďka se můžeme přesunout k samotnému převodu jednotek. My z minulého videa o převodu jednotek délkových víme, že existují centimetry, metry, decimetry, kilometry a podobné. No a jak je to u těch plošných jednotek? Bude fajn, když si zase nakreslíme osu. A já ji tady dám tentokrát asi trochu níž. Si tu celá vleze. A dáme si tady doprostřed 1 metr čtvereční. A mě bude zajímat, jaký je vztah mezi jedním metrem čtverečním a jedním decimetrem čtverečním. Víme, že 1 metr má v sobě 10 decimetrů. Dá se to vidět vlastně tady na té straně, že tady můžeme rozsekat ten metr prostě na 10 úseků. A jeden ten úsek je desetina metru, tedy 1 decimetr. To ale neznamená, že 1 metr čtvereční má v sobě 10 decimetrů čtverečních. Dobře to bude vidět na vypočtu této plochy. Víme, že velikost plochy čtverce se vypočítá jako strana krát strana, takže 1 metr krát 1 metr, tím pádem 1 metr čtvereční. No, ale pokud každá ta strana se dá zapsat jako 10 decimetrů, tak 10 decimetrů krát 10 decimetrů je 100 decimetrů čtverečních. Takže naraz vidím, že ten převodní vztah mezi metrem čtverečním a decimetrem čtverečním není 10, ale 100. A tohle je hlavní rozdíl mezi převodem plošných a délkových jednotek. Díky tomu, že u těch plošných jednotek vždycky ta strana se násobí s druhou stranou, tak tady není převod o 10, ale o 100. Tím pádem o 2 desetina místa. Můžeme si taky spočítat, kdyby se nám teda chtělo, počet těch malých čtverečků. Jo? Každý tenhle ten čtvereček má délku decimetr a vidím, že tady je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a těch řádků, kde v každém z nich je 10 těch čtverečků, je 10. Jo? Takže 10 krát 10. Vidím, že kdybych fakt počítal jeden po jednom, vyjde mi stovka. Kdybych takhle šel ještě dál a zajímalo by mě, jaký je vztah mezi centimetrem čtverečním a zbylými jednotkami, tak zase tady tenhle ten čtverec má stranu metr a druhou taky metr, přičemž ten metr se dá převést na 100 cm. Jo, takže ten samý metr čtvereční se může vypočítat jako 100 cm krát 100 cm, což je tím pádem 10 000 cm čtverečních. Jinými slovy, přibyly tady další dvě nuly. Jo, tady byla stovka a tady se nám objevila další stovka. Takže mezi decimetrem čtverečním a centimetrem čtverečním je zase rozdíl 2 desetinných míst.
Tohle bylo možná trošku rychle, ale zase, kdybychom si představili čtverec o straně 1 decimetr a 1 decimetr, tak vím, že ten decimetr se dá napsat jako 10 cm. No a čtverec o straně 10 cm na 10 je 10×10, takže 100 cm čtverečních. Jo? Tady proto vzniká ta stovka mezi centimetrem čtverečním a decimetrem čtverečním. Co se milimetru čtverečního týče, tak tam už to nebudu odvozovat, tam zase. Prostě je 100 mm čtverečních v jednom centimetru čtverečním. To by byly jednotky, které jsou menší než 1 metr čtvereční. Větší jednotky z těch délkových známe pouze kilometr. No, jenže kilometr, to se mi tady vlastně ještě bude hodit, kilometr to už je jednotka hodně velká, jo, protože a když se vezmeme čtverec o straně kilometr, tak kilometr má 1000 metrů. Tím pádem, kdybych chtěl vidět plochu tohodle čtverce v metrech čtverečních, tak musím počítat 1000×1000, což je milion. Jo, takže tady je trochu potíž v tom, že mezi metrem čtverečním a kilometrem čtverečním je fakt obrovský rozdíl. Ne stonásobný, ale milion. Takže aby tady nebyla taková jednotková díra, tak se vymysleli jednotky, které jsou mezi metrem čtverečním a kilometrem čtverečním. První z nich je ar. Ar je čtverec, který má stranu 10 metrů na 10. Jo, takže 10 metrů×10 metrů, to je jeden ar. A vidíme, že vlastně plocha aru je 100 metrů čtverečních. Jednotka, kterou znáte asi mnohem lépe, je hektar. Tahle ta jednotka, jak asi tušíte, se používá při vyměře polí, lesů a těch ploch. A hektar, to je zase čtverec, o straně 100 na 100. Když to pronásobím, tak mi vyjde, že jeden hektar má vlastně 10 000 metrů čtverečních. Když to tedy doplním na naši osu, tak tady máme jeden ar, tady jeden hektar, značka hektaru je HA a až tady na konci jeden kilometr čtvereční. No, já doufám, že se to bude dát posunout, no, aspoň trošku. No a teďka už jenom doplníme ty převody, zase vždycky o stovku. Jeden ar má v sobě 100 metrů čtverečních, jeden hektar má v sobě zase 100 arů a jeden kilometr čtvereční má v sobě 100 hektarů. Pokud bych chtěl převádět opačným směrem, to znamená z menších jednotek na větší, tak tam se nebude násobit, ale dělit s tím. Jo? Stejná, ale opačná vazba. Měli bychom si tedy odnést to, že ty plošné jednotky mezi sebou, když jsou takhle sousední, se převádějí o stovku, o dvě desetinná místa. Potom jsme si taky vysvětlili, co to je ar a hektar. A taky, co jsem možná neřekl dost důrazně, je vlastně představa třeba toho centimetru čtverečního nebo milimetru čtverečního. Je to vždycky plocha čtverce o straně centimetr nebo milimetr nebo decimetr. Jo, prostě 1 mm čtvereční je plocha čtverce o straně milimetr na milimetr. OK, a teďka si můžeme procvičit nějaké to převádění. Na začátek tady máme 12,5 hektaru vyjádřit v metrech čtverečních. Když se podívám na tu naši osu, tak z hektaru na ary je to 100, jo, 100 arů je 1 hektar, a z arů na metr čtvereční další 100. Takže mám tady vlastně posun o 4 desetinná místa a protože jdu z větší jednotky na menší, tak to číslo tady potřebuju větší. Jo. Vlastně v každém hektaru je 10 000 metrů čtverečních. Takže tady tuhle tu desetinnou čárku posunu o jedno místo, druhé, třetí, čtvrté. Jo. A tady vlastně doplním nuly. Takže tím pádem nám tady vzniká 125 000 metrů čtverečních. Tak.
135 cm čtverečních na metry čtvereční, tak tady jdeme opačným chodem. Jdeme z menších jednotek na větší, takže tady to číslo bude rozhodně menší. Teďka mezi centimetrem čtverečním a metrem čtverečním jsou dva přesuny. Jo? Z centimetru čtverečního na decimetry čtvereční, to je o 0,2 místa, a z decimetru čtvereční na metry čtvereční. Takže tady máme vlastně 4 nuly, 4 desetiná místa. Takže ta desetinná čárka, která je zde, já si to přepíšu tady, půjde o 1 druhé, to máme decimetry čtvereční, jo, 1,35 decimetru čtverečního, a ještě o 1 a druhé. Takže tady tohle umažu, tady bude desetinná čárka, tady dodám nulu a vidím, že 135 cm čtverečních je 0,0135 metru čtverečního. Pokud bych si to chtěl ověřit, tak není problém. Prostě těch 0,0135 metru čtverečního zpátky vynásobím 10 000, jo, vlastně 4 nulama, a dostanu se ke 135 cm čtverečním. Ten převod vždycky funguje tam i zpátky stejně. Tak, 2160 metrů čtverečních na kilometry. Podívejme se, o kolik desetinných míst se budeme posouvat tady. Mezi metrem čtverečním a kilometrem čtverečním je jeden, druhý, třetí převod, každý o 2 nuly, tím pádem o 6 nul. No, a teďka metr čtvereční je menší jednotka, takže já tady musím mít menší číslo. Posouvám tedy tu desetinnou čárku doleva. Takže dáme si tady těch 2160, tady dáme desetinnou čárku a posouváme. O jedno druhé místo, to máme 21,6 aru. O třetí čtvrté, to máme 0,216 hektaru. A o páté šesté, jo, tady bude desetinná čárka, tady dáme nulu. Dvě nuly ještě doplňujeme sem a vidím, že 2160 metrů čtverečních je 0,00216 kilometrů čtverečního. A tu poslední nulu klidně můžu umazat. Tak, tohleto velké číslo, co se mi nechce číst v milimetrech čtverečních, převést na decimetry čtvereční. Takže, milimetry čtvereční na decimetry, to máme dva převody, každý přes dvě desetinná místa. Takže posouváme desetinnou čárku o čtyři pozice a protože jdeme z menší jednotky na větší, tak potřebujeme tady mít menší číslo. Ono to jde vidět i tady. Jo? My vlastně dělíme tou stovkou vždycky. Takže já tady opíšu to číslo. No a desetinnou čárku, která původně stála tady, posouváme o jednu druhou pozici, to je v centimetrech čtverečních, a o třetí, o čtvrtou, takže tady bude stát ta desetinná čárka. Takže vyjádření těch 453 297 mm čtverečních je 45,3297 decimetru čtverečního. OK, pojďme na ary. 2492 arů převést na kilometry čtvereční. Mezi arem a kilometrem čtverečním jsou zase dva převody, každý o stovku, tedy dvě desetinná místa. No a tím pádem posouváme desetinnou čárku o čtyři místa doleva. Jo, dělíme stem a ještě jednou dělíme stem. Takže 2492, desetinná čárka je tady, posuneme o jedno druhé místo, to je teďka 24,92 hektaru, a ještě o třetí, čtvrté. Jo, takže tady před tou dvojkou bude stát desetinná čárka. A vidíme, že 2492 arů je 0,2492 km čtverečního. No a poslední převod, co tady máme, je 0,169 arů na centimetry čtvereční. Když se podívám na tu lajnu, jak ji to máme nakreslenou, tak z aru musíme násobit stovkou jednou, dvakrát a třikrát. Každý ten posuv je o dvě desetinná místa, takže celkem to máme 6 nul, takže tady tuto desetinnou čárku posouváme o 6 pozic doprava. Takže jedna, druhá,
To máme teďka 16,9 metru čtverečního. O třetí, o čtvrtou pozici, takže to máme teďka nějakých 1690 decimetru čtverečního. A ještě pátá, šestá, takže to máme nějakých 169 tisíc centimetrů čtverečních. Tak tohle to zrušíme a máme převedeno. Plošné jednotky a jejich převody máme tedy za sebou a já se budu těšit na slyšenou u dalších videí onlineschool.cz. Díky za sledování tohoto videa. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ matiku a fyziku prosvědčit ještě více, tak na webu onlineschool.cz najdeš všechna videa pohromadě spolu s řešenými příklady a studijními texty. Měj se.